Bylo mi skoro 20 a Honzovi 19. Měli jsme před sebou poslední léto před maturitou. Těšili jsme se, jak ho celý prokalíme, budeme chodit spát za světla, koupat se, kouřit trávu a prostě si užívat náš velmi nezodpovědný život. Pamatuju si, jak jsem si v půlce července šla zkoušet šaty na svůj maturitní ples. Mamka šla se mnou, vybrali jsme krásný vínový šaty a během zkoušky jsem si mamce stěžovala, že mám spoždění. Sledovým klidem mi máma ukázala na břicho. Podívej se, jak si nafoukla. To určitě brzo dostaneš. Má pravdu, pomyslela jsem si a na další dva týdny jsem strachování o svůj cyklus vypustila. Dítě zná jako svoje boty. To je jasný, že musí mít pravdu. Pracovali jsme s Honzou na stánku se suvenýryma. Pak jsme jeli k vodě, prostě naprosto bezstarostný léto. Jedno odpoledne mě Honza vystřídal ve stánku a já jela s kamarádem na víno. Tehdy jako silná kuřačka jsem si dala po cestě na cigáro. Poslední dobou jsem kouřila míň. Nechutnalo mi to tolik, ale přisuzovala jsem to tomu, že je vedro. Po tomhle se mi ale udělalo doopravdy silně nevolno. Sedla jsem si na zastávku, zašlápla cigáro a snažila se rozdýchat přicházející pohromu. Kámoš přijel dalším busem přesně tak, aby mě viděl blít do betonového květináče primárně s tůjkama, ale taky se spoustou vajglů. Se zase přehulila vejty do bytku. Nabídl mi žvejkačku a šli jsme do parku. Tam jsem už nebyla schopná pít víno, kouřit a dokonce i brko jsem odmítla. Bylo mi fakt mizerně, ale pořád mi to nedocházelo. Pořád jsem si myslela, že mám prostě jen nějakou střevní virózu to, že mi ta střevní viroza skončila až za devět měsíců porodem, vám myslím říkat nemusím. Na rozdíl od Aničky z roku 2019 máte všech pět pohromadě. Další den jsem v sedm ráno vtrhla do Honzového pokoje s těhotenským testem v ruce. Honzo, on je pozitivní, rozbrečela jsem se. Zatímco jsem mu ukazovala klesající rukou test, na kterým se výjímaly dvě jasně fialové čárky. Honza není morning person. Nikdy nebyl a ani těhotenský test ho neprobudil tak, aby byl schopný vyplodit něco inteligentního. Poutevřel jedno oko, prohlídl si test, zase oko zavřel a zahlásil. Já nechci žít! Zatímco si přikryl hlavu peřinou. Možná si říkáte, že je to nedospělý idiot, ale myslím, že to jsme byli v té době oba dva a mnohem důležitější než naše prvotní reakce je to, že jsme to nikdy nevzdali a že jsme to zvládli. Společně. A ještě takový dovětek. Samozřejmě vím, že pít a kouřit v těhotenství je fakt moc špatně. Proto jsem s obojím přestala hned po počůrání testu. A jasně, mohla jsem to sem napsat bez toho, aby to zapadalo do růžovoučky nereality, ale pak už by to tu realitu postrádalo. Samozřejmě vím, že to bylo špatně, ale zpětně to nemám moc jak ovlivnit. Navíc si ani nemyslím, že bychom byli nějak horší nebo méně milující rodiče jen proto, že to celé byla náhoda.